13. Pánové, máte trému? Myslí si někdo z vás 12, že vyhraje? Ruku nahoru? Ty ne, na tom si měla doma Leoše, ten už to prokoučoval. Takže dámy a pánové, jdeme na vyhlášení jedné z prvních vedlejších cen. Cenu Royal London předává ředitelka Indira Bojas z Velké Británie, náš vzácný host. Good evening. Do you already know the name? Yes, I do. Good evening, ladies and gentlemen. Do you already know the right pronunciation, or you are just like me? Either way, I don't win with that answer. I hope I have the pronunciation correct. Okay, so the winner is? Okay, the winner of the Royal London Watches competition is Adam Lichman. Adam Lichman, číslo 7. Získává cenu Royal London. Keep smiling. Picture. Congratulations and thanks a lot. A cenu Medicom VIP předává Jarmila Svobodová a Jiří Oliva, pan senátor. Dobrý večer. Tak pojďte nám hezky na prostředek a mě by zajímalo, kdo z vás dvou zná to správné jméno. Jarmilko, pane senátore, kde to bude? Jo, to bylo takhle rychle vyložit, ano. Číslo 3, student, je mu 23 let, pochází z Brna a měří 185 cm. Získává voucher od společnosti Medicom VIP, kdyby nevěděl, co s tím, já bych si to tady s Mončou vzala. To je za ty balónky určitě. Děkuju, Lumíre. Tak, děkujeme moc, děkujeme, gratulujeme a děkujeme i našim předávajícím. Ano, a další vedlejší cena je cena portálu žena-in.cz a předá ji právě z tohoto portálu Klára Vimrová. Dobrý večer. Kláro, tak podle vašeho serveru Žena in nám řekněte, který muž je pro dnešek in a kteří zůstanou muž out. Takže v anketě magazínu Žena in o muže roku 2013 zvítězil finalista s číslem 6, Tomáš Bartel. Tomáš Bartel, Česká. Cenu portálu Žena in získává s číslem 6 Tomáš Bartel, který vás všechny okouzil svou znakovou hokejovou řečí. Takhle nová tvář portálu muž out. Děkujeme, Klára Vimrová. Děkujeme. Cenu e-shopu spodního prádla www.dmxgear.cz předává pan Martin Malý. No Martina, já jsem čekala, že přijdete v tom spodním prádle. Tak a já vás poprosím, kdo se stává tím vaším mužem? A otázka zní, podle čeho jste to hodnotili? A pravdu. Mužem roku portálu a e-shopu DMX Gear se stává... A proč? Tak já myslím, že ono je to velmi tajný hlasování, že já do toho nevidím, takže těžko říct. Ani v centimetrech nemůžete naznačit přibližně? V pořádku. A vítězem se stává, teď mě to začalo zajímat. Ještě bych chtěl říct, že vítěz... Já vím koeficient zvětšení, ale to jsem netalíbil. Že vítěz získává 12 boxerky, to znamená na každý měsíc jedny. A je to trojka. A číslo 3, Antonín Beránek! Se to předával za DMX Gear Martin
Jung a Sonja Marková. Dobrý večer. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Tak kdo pak je tím šťastlivcem? Takže mužem All TV se stává muž číslo 5, Ondřej Petrák. Fotbalový manažer, jemu 29 let, pochází z Nového Podleší a měří 190 cm, číslo 5, Ondřej Petrák. Gratulujeme! Gratulujeme a děkujeme. Máme tady další vedlejší cenu Bandy Mr. International Slovak Republic a přidá ji Andrej Bandy Vámoš, majitel značky právě pánských obleků Bandy. Krásný dobrý večer, já bych teď ještě moc ráda objasnila tuto cenu, protože tato cena je velmi specifická. Neumístil se nikdo ze současných finalistů, protože my jsme hledali toho nejlepšího ze slovenských finalistů za posledních 5 ročníků muže roku České a Slovenské republiky. A vám se jako ten nejlepší z těchto finalistů za posledních uplynulých 5 let zdál? Zdál se mi Michal Gajdošek. Michal Gajdošek! Přichází s jasnou poker face. To se nám nezdá. Se trochu směj. Pojede na mezinárodní soutěž a samozřejmě jeho cenové není oblek, i když mám takový pocit, že už jeden dostal, ale letenka na tuto soutěž. Tak, původně všechny letenky jedeme jako e-ticket, ale řekli jsme si, že tohle bude na té přepážce vypadat lépe. Tak to je akorát do kapsy, že jo? Michale, předávám ti letenku. Je i zpáteční. Mr. International do Jakarty. A toto je zpáteční. Děkujeme. Cenu Bandy Mr. International Slovak Republic předával pan Andrej Bandy. Já myslím, že Gratulujeme. budou na letišti koukat. Tak a poslední vedlejší cenu si nenechám ujít já. Jedná se o cenu čtenářů Prima Style, kterou přichází předat Dáša Dandová. Krásný dobrý večer, Dášo, pojďte se, ať je na vás vidět a mě by zajímalo, kdo se líbil nejvíce čtenářům našeho Prima webu. Nejvíc se líbil Antonín Beránek. Dobře. Antonín Beránek číslo 3. 23 let, Brno. 185 cm. A balonky. Víš, ještě se naučíš toho Ježka, můžeš to vyhrát celý. Teď vám měl u tebe protekci, jo? Já vím. To nezapomíš. Tak to byly vedlejší Takže- ceny. Budeme zpívat. No, my ne. Budu